Volejbalisté Frenštátu hostili v 5. a 6. kole druhé skupiny krajského přeboru Odry. Ty v minulé sezóně hráli o třídu výš v první skupině a chtějí se mezi lepší celky Moravskoslezského kraje vrátit. Frenštát přesto dokázal silnému soupeři vzdorovat. V tomto úvodním setu prvního zápasu sice domácí v černých dresech zpočátku dotahovali náskok Oder. Zlepšeným podáním se jim podařilo nejen vyrovnat skóre, ale šňůrou několika bodů šli dokonce do vedení. To si dokázali udržet až do koncovky. V ní se však projevila větší síla a zkušenost Oder. Poslední míče patřili jim a Frenštát první set prohrál 21-25. Stejný průběh i výsledek měla také druhá sada. Ve třetím setu domácí prostřídali posty a pokusili se otočit pro ně nepříznivý stav. Set skutečně získali pro sebe, dokonce vysoko 25-13, jenže jejich soupeř dokázal v následující sadě zareagovat na změny a Frenštát ve čtvrté rozhodující sadě podlehl Odrám opět v koncovce 21-25. Také ve druhém utkání byli hosté lepší. Domácí nezískali ani jeden set a prohráli 0-3. V tabulce krajského přeboru jsou zatím na 6. místě a příští 2 kola hrají znovu pod domácí sítí. Hostí poslední tým soutěže Štramberk.